Pozorování zvířat má na člověka velmi pozitivní vliv. Chcete vidět zábavné rady a kuriozity? Opravdová 3D mistrovská díla. Ze světa známých osobností i běžných lidí? Na dobrotách, které se v reklamách prezentují, byste si opravdu nepochutnali. To všechno a nejen to vám představí Hana Mašlíková. V premiérových epizodách Explozivu. Na viděnou. Sledujte každý den odpoledne na TV Barrandov.